Vinohrad rodí, když do něj vinař chodí a když si s ním povídá. Můj děda vždycky říkával, host do domu, hůl do ruky. To je Miro. Ale nazdar. Nám pomůže s tou expanzí na Slovensko. Celá Pálava se ti směje, jak si tady hraješ na vinařku. Já jsem jenom hlídal Mira, aby se moc nevopil a nebylo mu špatně. To se ti podařilo. Víno na to, aby se pilo, žena na to, aby byla milovaná. Bude se to volat Pálavský sen. Ten tvůj kamarád je fakt dobrý. Úplně jak z budovatelského filmu. Kde jsi byla? Projít se. Jen tak, jo. Já radši bych mu rozbil úvod. Akorát je silnější, no. Nesr se do toho. Ty mi dlžíš nějaké peníze. Já bych ti nerad něčeho robil. Ty jsi to podělal, tak si to vyžer! Já mám plán, jak to vyřešíme. Manželství a vztah jsou jako dělání vína. I když občas je to k posrání, to vím sám. Vždyť se mi tvrdila, že se mi páčíš, ale když zradíš má, tak vykrvácíš, za všechno zaplatím, ale čas mi vrátí. Nemůžem dávat, keď nemám čo dát. Jenže tě to nás ti lidi mají tady tak rádi. No, já vás moc rád nemám. Držovou.